Sledujete podcast Uhlík versus Křemík, což je pořad pro všechny, kdo si chtějí užít diskotéku umělé inteligence jako tanečníci, barmani nebo třeba klidně jako DJové. Tak pojďme na parket. Já jsem David Salomon a je tady i odborník na AI a to je Adam Hanka. Ahoj Adame. Čau Dave. Partnerem dnešní speciální epizody je marketingová agentura DFMG, neboli Digital First Marketing Group. Ta funguje nejen tady ve Zlíně, ale i v Praze a Ostravě a je takzvaně plnotučná, neboli 360ková, takže umí všechno od strategie přes vizuály, socky, ale i eventy. Má topové klienty, které znáte z televize, ale umí pomoci i s náborem zaměstnanců a budovat značku zaměstnavatele. Takže jestli chcete růst, určitě DFMG doporučujeme. No a my dneska výjimečně natáčíme na konferenci Fenomén ve Zlíně. Tématem akce je potenciál nejistoty a já mám pocit, že náš dnešní host o tom ví rozhodně svoje. Je tady s námi jeden z hlavních řečníků dnešní konference, který ví, že limitem je jenom nebe a že nic se nemění tak rychle jako cena letenek. Oliver Dlouhý, ahoj Olivere. Ahoj, děkuji za pozvání. Ahoj Olivere, vítej. Čau. Podíváme se na Olivera Dlouhého, jak ho vidí AI, jak jsme si vyčetovali a schválně, jak moc tentokrát AI halucinovala, nebo jestli to je pravda, jo. Takže Oliver Dlouhý je český podnikatel a spoluzakladatel globální technologické společnosti Kiwi.com, která patří mezi nejvýraznější evropské startupové úspěchy poslední dekády. Firmu založil v roce 2012 s vizí změnit způsob, jakým lidé cestují. Pomocí chytrých algoritmů začala kombinovat lety aerolinek, které spolu běžně nespolupracují, a nabídla tak cestujícím nové, levnější a flexibilnější možnosti spojení. Z brněnského startupu vybudoval globální platformu, která obsluhuje miliony zákazníků po celém světě a stala se jedním z největších prodejců letenek v Evropě. Kiwi.com se stalo symbolem české technologické ambice, propojení dat, matematiky a odvahy měnit zavedené odvětví. Oliver Dlouhý je známý jako vizionář s důrazem na inovace, produktové myšlení a globální expanzi. V debatách o podnikání, technologii a budoucnosti práce často mluví o tom, jak důležitá je schopnost škálovat nápad za hranice Česka a budovat firmy, které mají skutečný mezinárodní dopad. Tak co, Olivere? Sedí to, je to pravda? Jako docela mi to lichotí, ale asi bych se pod to podepsal. OK, no tak dobrý, takže máme v podstatě aktuální verzi, což se jen tak nevidí u AI, protože to je jedna věc, na kterou vždycky tady upozorňuje Adam, že u AI je potřeba všechno jako znova ověřovat, protože nečerpá z těch nejaktuálnějších dat a tak. Olivere, jaký je tvůj osobní postoj k AI? Jsi optimista, realista nebo spíš pesimista? A já jako beru s obrovským respektem, jaký bude mít AI a jeho rozšíření dopad na lidskou společnost, takže z tohohle mě jako mrazí a strašně jako v podstatě denně uvažuji nad tím, co se bude dít, ale asi je ještě silnější ten pocit vzrušení a fascinace tou technologií a toho všeho, těma všema možnostma, který nám dává. Takže jako asi spíš optimista, ale s obrovským respektem. Mě vlastně docela zajímá, když se na to podíváš z pohledu té firmy, ty tam máš spoustu lidí, kteří umělou inteligenci používají. Používáš ji i ty sám, dostaneš se k tomu, anebo na to koukáš s tím jako svrběním rukou ze zhora a říkáš si, já bych se na to jako rád sáhnul, ale musím tu firmu řídit. Za první se chci předem omluvit za anglizmy, já takhle mluvím, když nebude něco jasný, tak mě prosím budeme když tak třeba překládat, to je v pohodě. Když tak to nebo já se přeložím sám. Takže podle mě vybudovat jako AI native company nejde bottom up, nejde od spoda. Myslím si, že jako samozřejmě ty lidi musí chtít, samozřejmě všichni zaměstnanci a všichni klíčoví lidi ve firmě musí chtít, ale podle mě v tomhletom platí mnohem víc než jako ve všem jiném, že ta ryba smrdí od hlavy. A že podle mě opravdu jako AI nativní firma musí mít CEO a vedení naprosto obsessed prostě tou technologií. A já se takhle vnímám a mý nejbližší spolupracovníci jsou taky takový. A hodně iniciativ a vlastně největší iniciativy AI jako často jdou jako přímo od nás. Samozřejmě náš tým taky přichází s velkýma věcma a je to jako taková jako spolupráce, ale podle mě nelze říct, hele,
pojďme udělat AI, dát to do KPI, prostě AI adoption 100% během 6 měsíců a čekat, že se něco stane. Prostě to musí být kolaborace mezi lídrama a mezi prostě celým týmem. Jasně, ten přístup toho boardu, jakoby já jsem vám to dal do KPIček, vy to dělejte a já se na vás budu koukat, v podstatě jako v dnešní době absolutně nefunguje. Oni si ty KPIčka splní, ale nebude tam ten merit. Jasně. Jo, takže myslím si, že to nefunguje, nebo minimálně naše zkušenost je taková, že prostě ten hands-on involvement, sorry, já to nevím říct česky. Prostě si na to musí sáhnout svýma vlastníma rukama. Sáhnout, no, tak je nezastupitelný a nedá se to nějak nafejkovat. A na co si těma svýma vlastníma rukama teda v té umělé inteligenci vlastně šaháš, anebo na co jsi třeba sahal poslední 2-3 týdny? 2-3 týdny jsem hodně pokročil v automatizaci sebe sama. Mm-hmm. Konečně jsem se našel čas, já už docela jako dlouho si hraju s OpenClaw, začínáme to používat na různé věci ve firmě a ten potenciál jako tyhle technologie, to je za mě jako po GPT 3,5 je to jako největší AI moment, vlastně Největší skok. Největší skok, přesně, vlastně release OpenClaw a těch možností, prostě, který přicházejí s tímhletím. Jo. Můžu tě tady jenom zastavit, dokázal bys třeba pro posluchače, který s tím nemají takovou zkušenost, popsat a vysvětlit, co to ten OpenClaw je? Jo, OpenClaw je vlastně v podstatě open sourceový AI framework, který má jednu jako úžasnou věc. Umí pracovat s pamětí a má prostě nativní paměť, která se autonomně mění tak, jak s ním prostě člověk interaguje. A zároveň umí používat jakýkoliv tooly jenom na základě popisu v přirozeném jazyce. Takže v praxi to funguje tak, že já mu řeknu, hele, já bych chtěl, abys ses naučil nakupovat tady na téhletý prodejně potravin, zmapuj si tam kategorie, chci, abys, když řeknu tvaroh, tak prostě bere madetu plnotučnou a tak dále, prostě mu popíšu v lidském jazyce co od něj chci. On se to naučí, ještě mu řeknu, hele, vždycky předtím, než potvrdíš objednávku, tak mi pošli screenshot, tohle tomu říkám WhatsAppem a on to prostě všechno udělá a už to bude pamatovat. A když udělá nějakou chybu, nebo řeknu mlíko, on mi dá polotučný a řeknu, hele, ne, já chci plnotučný, on si to bude pamatovat. A tu paměť si prostě nativně a autonomně škáluje, zapomíná a zahazuje nepotřebné věci, pamatuje si ty prostě nový a opravdu to jako už strašně moc začíná působit jako lidský mozek. A co vlastně teď jako v tom OpenClaw dělám, jak jsem říkal, automatizace sebe sama, snažím se jako mu dodat veškerý kontext svý hlavy a svýho mozku, což znamená jako můj biznisový, můj osobní a tak dále, aby jsem postupně naučil nejdřív mi napomáhat oddělovat zrno od plev jako v informacích, ale potom i navrhovat nějaké rozhodnutí a nějaké další akce a ultimátně mě třeba úplně nahradit. Můžu se tě jenom zeptat, promiň Dave, Dave už se chce taky na něco zeptat, ale já to jako potřebuju říct. Jo. Tohle je strašně zajímavá technologie. Já vím, že některý lidi si to třeba instalovali na oddělený počítač, aby to jako nepustili úplně všude. Jak jsi k této bezpečnosti přistoupil ty? To je dobře, že jsi zeptal, protože já jsem se chtěl zeptat úplně na to samé. Výborně, jsme propojený. Mám to na odděleném počítači zatím, ale má to hodně přístupů sice jako to nemá přístup k mému disku zatím, ale má to přístup jako takřka k celé mojí online identitě, takže umí to dělat hodně. A postupně to jako kontroluješ, co to tam vlastně jako, dáváš tomu další a další přístupy, jako osvědčil se, postupuješ na další úroveň a teď můžeš dělat ještě o další věc víc. Jedeme inkrementálně, kdyby mu teď ruplo v bedně, tak jako může odeslat bošklivý e-maily třeba investorům, jako ty pravomoce technicky má, ale řekl jsem mu, ať to fakt nedělá, takže budu doufat, že mě poslechne. Já jsem právě taky chtěl zabrousit na tu bezpečnost u OpenClaw, protože jestli jsem dobře slyšel, tak tohle bylo vyvinutý snad za 2 dny už nějakým tím multiagentním systémem, kdy právě tam bylo jako, hele, je to super, je to v podstatě nový benchmark v přístupu AI, ale bacha, jo, jakoby v klidu. To znamená asi ta rada, kterou ty využíváš, mít prostě paralelní prostředí a nepouštět ho jakoby úplně, že by tě mohl vypnout nebo prostě zrujnovat, nebo... To může, teď už může. Reálně může. Wow. Tak to je teda pěkný. Mně se líbí ta odvaha a ta vize. Jo, ale zároveň jakoby doma tohle nedělejte, pokud nevíte, co děláte. Já jsem se právě chtěl vrátit zpátky do toho pracovního prostředí Kivy,
kde ty jako founder a lídr právě jdeš příkladem, což je tohle krásná ukázka, že když ti někdo řekne, no tak co teda vy jako ale používáte a ty řekneš, tak v tuhle tu chvíli AI mě má celkem na lopatě, tak to už je jako o velký důvěře, ale mě by zajímalo, jakým způsobem třeba ty nebo tvůj tým motivujete dovnitř té firmy, aby ostatní nevnímali AI jako hrozbu a konkurenci, ale aby se s ní prostě skamarádili, protože samozřejmě to, že nastavíš KPIčka, není jakoby ten support, jo? Ten support může mít asi úplně jiný formy, jaký to jsou. A tak ten náš tým se skládá z lidí, kteří jsou podobně nadšený tou technologií jako já. Řekl bych prostě, že jsme v tomhletom jako úplně na jedné lodi. A myslím si, že jako nejsme hloupí, jo? Všichni chápeme, že ta hrozba tam je a je tam pro všechny. Je tam pro kterýhokoliv z nás, včetně mě, prostě. Ale ještě mnohem větší hrozba je před touhletou hrozbou dávat hlavu do písku. Takže jako jediná možnost, jak minimalizovat to riziko stát se irelevantním, je prostě na tom pracovat a snažit se ty systémy tvořit a budovat tak, aby prostě přidávali takovou hodnotu, kterou ten systém sám autonomně ještě neumí vytvořit, jestli to dává smysl, co se snažím říct. Jít do toho prostě po hlavě, být první, nejrychlejší, nejlepší, prostě to jsou ty klasické recepty. Ignorace té technologie nebo nějaký vzdor, tak to je nejrychlejší cesta k průseru. Snažit se ji naimplementovat, pochopit, umět s ní prostě pracovat, tím se ještě jednou opakuju, minimalizuje risk vlastní irelevance. A jak zhruba daleko už v té AI adopci jste u vás v Kiwi, když si řekneš, že jdeme od 1 do 10, tak kde třeba teď jste a kde byste chtěli být za rok? Já nevím, co je 10. To je jako každý den se ta 10 posouvá prostě někam úplně jinam, takže já bych řekl jako možná dobrá 2. Já jsem chtěl říct 2, to je skvělý, protože jakoby vzhledem k současné technologii můžete být úplně v klidu na 8. No. Ale vzhledem k tomu, jak ta technologie bude vypadat za rok nebo za 2, tak jste teď fakt možná na té 2 a to jste jako hodně vepředu, jo. Přesně tak. To je střelba na pohyblivý cíl. Takže 2 is the new 8, jo, jak si říkáme. Dobře. Váš biznis je v tom, že umíte super probádat možnosti leteckého spojení, najít to nejlevnější, nejvýhodnější. Nebojíte se třeba, že tohle si budou lidi moct sami udělat pomocí svých AI agentů? To je dobrá otázka. Tenhle ten problém je datový. Jo, a jako LLMka jsou skvělý na mnoho věcí, zejména pokud se jedná o cokoliv s přirozeným jazykem, cokoliv, co připomíná reálný svět a tak dále, ale tvorba itinerářů je datový problém. A na to jsou ty nedeterministické modely extrémně drahý. Jo, takže jakoby vyzkoušet všechny možné kombinace tak, aby se našla ta, která dává smysl, aby bylo přes LLMK jako nekonečně drahý, jo. Takže zrovna ten problém je lepší řešit deterministicky, co znamená, jo, já to vedu na příkladu. LLM jako je dobrý v čemkoliv, co dokáže nějakým způsobem udělat člověk jako jednoduše sám, jo. Ale kdybych já teď dostal papír a tušku a někdo mi řekl, hele, vymysli mi nejlepší kombinaci, prostě jak se dostat do Alicante, tak s tím strávím prostě měsíce a stejně to nebude dokonalý, jo. Pokud bych to zvládl lehce já jako člověk, tak to taky zvládne lehce AI, ale tohle to zrovna člověk nezvládne a tím pádem to nezvládne lehce ani AI. My tady řešíme na konferenci fenomén téma potenciálné jistoty. Přijde mi, že poslední dobou vzhledem k válkám a uzavírkám cestovním je letecký prostě průmysl jedna velká nejistota. A to nezapomeň na to, že tam byl předtím ještě covid. Jo, prostě to opravdu jste dostali obrovský smeše a nějak s tím válčíte po svým. Jak moc vám v tom pomáhá AI? Strašně moc. A zejména pokud se bavíme o těch nejistotách, tak já za prvý trošku si přehřeju polivčičku Kiwi, vlastně jako naše hlavní pilíře, co dáváme našim zákazníkům, tak to jsou nejlevnější letenky a peace of mind, jo, klid v duši při cestování. A ten peace of mind, s tím jsme přišli právě po covidu, kdy jsme dostali a celý odvětví obrovitánskou facku prostě s tím,
všecko bylo zrušený, refundy, prostě některé aerolinky vyplácely peníze, některý ne, alternativy a prostě strašný lidi staklí někde prostě v neznámých zemích a tak dále. A my jsme okolo toho vytvořili celou produktovou vertikálu, která vlastně adresuje všechny tyhle ty problémy. A donedávna ten limit té hodnoty, kterou jsme tomu zákazníkovi mohli dát, byl právě limitovaný nějakou naší workforce, jo? Protože hodně těch problémů se právě řeší tím, že se komunikuje v tom natural language, jo? Jak se zákazníkem, tak s aerolinkou, tak s letištěm prostě a tak dále. A prostě to nešlo Můžu tě tady automaticky. jenom zastavit, mě by vlastně zajímalo, jako když bys měl jako vysvětlit tuhletu cestu té komunikace v tom v uvozovkách přirozeném jazyku. Znamená to, že prostě někde sedí operátoři na jedné straně u vás a na druhé straně u aerolinky a jako doslova si posílají e-maily? Nebo se i volají, často to tak bývá, zejména pokud se jedná o nějakou disrupci, která je potřeba řešit v reálném čase. Jo, pokud se dá řešit asynchronně, že se dá počkat 2 dny, prostě než jako nějaký systém odpoví, nebo tak to je v pohodě, jo, ale jak se to musí řešit synchronně, tak opravdu si lidi telefonují, často. Můžu si to vaše centrum teda představit jako tu burzu před 30 lety, kde se lidi telefonovali jako z jedné strany na druhou? Tak to bylo, Fakt, opravdu seděli stovky lidí před počítačema, každý měl prostě headset a prostě se telefonovalo jak se zákazníkama, tak s aerolinkama. Takhle, hodně věcí se dělalo online v rezervačních systémech, ale ta komunikace s tím zákazníkem ta prostě se nedala automatizovat. No. My aktuálně, náš customer support tým se asi z 1500 lidí smrstnul na 110 a při asi 3x větším objemu transakcí. Jo, a to všecko díky AI, kde jsme vlastně přes 90% toho plně automatizovali. A to vlastně odpovím na otázku, vlastně, co naše firma v těchto disrupcích. Ta disrupce není o tom, že bychom nechtěli pomoci těm lidem, nebo že by někdo nechtěl pomoci těm lidem. Samozřejmě aerolinka nakonec ty peníze vyrefunduje a tak, ale ten největší problém té disrupce je ten okamžitý spike, když vystřelí počet těch požadavků. A to lidský call centrum samozřejmě na to není připravený. Jo. Jen ten Middle East v podstatě zdvojnásobil ze dne na den počet požadavků od zákazníků. A když to řešíte ručně, tak prostě se prodlouží 2x logicky čas na reakci. A toto AI jako v podstatě řeší, protože nahodí se prostě další agenti a škáluje to prostě real-timeově. Jo. Takže vlastně díky tomu AI my opravdu můžeme nabídnout službu takovou, kterou jsme si před těma pár lety vysnili. Jo, mě k tomuhle napadá praktická věc. Zrovna Adam včera hledal letenky, že jo, chystá se někam a tak jsme se o tom bavili, fakt o těch praktických věcech při nákupech letenek. Dneska ta nákupní nálada, to je věc, která má obrovský výkyvy, jo. Prostě vidím, že prostě se nedá lítat, nevím, do Egypta, nebo jak to zrovna bude. A vy si tam říkáte, no dobrý, tak teď teda začal covid, to byl strašný hit pro nás, museli jsme zdvojnásobit lidi, AI, cokoliv, pak zase ty lidi dát pryč, protože už zase se to znormalizovalo, pak třeba válka na Ukrajině. Teďka si říkáte, tak už umíme i válku v Evropě ve smyslu rychle přesměrovat. Teď je zase tady konflikt s Iránem, zase další prostě z ničeho nic, požadavek na ty vaše služby, všechno předělat, zavolat. To. Kolik ještě zvládnete jako takových věcí, jako válek, že si třeba řeknete, hele dobrý, tak jsme se poučili, ten Irán teda ten nás fakt naučil, takže teď i kdyby na stejný Irány byly ještě 4, tak my jsme úplně v klidu lidi, kupujte si letenky jak o život, my to vždycky zvládneme. Jak to takhle vidíš dopředu? Irán byla první krize, která v podstatě nijak neovlivnila naše operations směrem k zákazníkovi. Jo, do té doby do Iránu, kdykoliv prostě se něco stalo, tak jsme museli hodit na web prostě banner, omlouváme se, máme zvýšený počet požadavků, prostě mějte s náma strpení. Tohle byla první krize, kdy se vůbec nic navenek nestalo. Jo? Samozřejmě uvnitř museli jsme jako dělat nějaké rozhodnutí a tak, ale prostě ta disrupce byla tak malá, že ji zákazník vůbec nepocítil. Takže já si troufnu říct, samozřejmě černá labuť může přeletět odkudkoliv, ale já si troufnu říct, že jsme připravení na krizi v podstatě jakýhokoliv charakteru. Díky umělé inteligenci. Díky AI. Sorry, ale z tohohle mě To je třeba jako mrazí. co? Jako fakt mrazí mě fyzicky teďka na zádech.
že jako vy to fakt dáte, protože teď to je strašný, jako to je moment, kdy já bych s tebou nikdy neměnil prostě, jo, takovýhle průšvihy, který jako nepředvídáš. A jasně, černá labuť bude buď trošku šedá, trošku menší, ale furt je to blbý. A teď, když ty řekneš prostě, buďte v klidu, tak vám to prostě přesměrujeme, vyřešíme, dovoláte se vlastně o něco dřív, se to celý vyřeší, o nic nepřijdete. My už to máme obklíčený, protože je AI, ježiši sakra, tak to je jako absolutní přínos AI. Máte na to nějaký třeba ohlasy od vašich zákazníků, když potom komunikují s tou umělou inteligencí nebo s umělou inteligencí na podpoře místo toho, kde dřív komunikovali jako s živým člověkem, jestli je to jako lepší, horší, nebo si toho nevšimnou, nebo jsou vlastně vděční, že se dovolají dřív? My po každé interakci se zákazníkem, jak lidského agenta, tak AI agenta, posíláme CSAT survey, Customer Satisfaction dotazník, a AI konzistentně je hodnocený o 15 až 20% líp než ty lidský agenti. Jo, takže samozřejmě my musíme napsat, že to je virtuální asistent. Máme jako nějaký, řekněme, jednotky procent zákazníků, který si vyžádají toho lidského agenta a my jim ho dáme, takže jako proto nějaký lidi tam vždycky budou muset být, ale opravdu ta kvalita je lepší. A není to nutně proto, že by to AI bylo kvalitativně lepší, ale v našem biznise je extrémně důležitý ta okamžitá reakce. Jo? Ty lidi prostě jsou někde na letišti, je to strašný stres, prostě letadlo odlítá, prostě to. Takže ozvat se okamžitě 24/7 a vyřešit ten problém real time je ta největší hodnota, kterou my můžeme dát, a prostě ty lidi by design to neumí. Je pravda, že já jsem tohle zažil před 2 lety, když na pražském letišti byla vánice, měli jsme právě letenky přes Kyvy a letadlo jako o půlnoci ještě neodlítalo a pak jsme jako jeli spát někam jinam a vraceli jsme se v 9 ráno. Nevím, před 2 lety, jestli tam už seděl nějaký plecháček, anebo jestli jsem teda komunikoval s živou osobou, to si nepamatuju. Ale ty reakce byly jako dobrý a vyřešili jste to. Já jsem jako nečekal, že to vyřešíte takhle dobře, upřímně. Před 2 lety to byl první, jsme březen, že jo, březen, duben, no. Tak to jsme měli třeba 20%, 25% AI adoption, takže na customer supportu, takže to už si mohl být to obsloužený AIkem. To je zajímavý. To mě vlastně doteď nenapadlo. To v podstatě navazuje na další téma, jo? Že AI revoluce se taky přezdívá, že je to HR revoluce, že půjde prostě o lidi. Lidi ven, lidi dovnitř, lidi jiný kompetence, junioři, seniori, prostě trošku je to ta nejistota. Vy máte za sebou velký personální změny, jestli bys mohl popsat, kdy a o co se jednalo, nechtěl bych to jako říct blbě, a jak jste k tomu přistoupili, jak se teďka cítíte potom a jaký vliv v tom měla AI? Tak kdyby vlastně během posledních 2 let se smrsklo z asi 1200 přímo zaměstnanců na payrollu na 400, takže na 1/3 při trojnásobení počtu prodaných letenek. Jako AI tam hrálo velikánskou roli. V tom prvním, to bylo vlastně před 2 lety, kdy jsme dělali první jako RIF, Reduction in Force, tak tam jsme katovali hodně jako věci, které jsme prostě přestávali dělat. Jo. Tam to AI ještě nemělo takový vliv. Jo, takže dělali jsme, no to je jedno. Taková ta jako klasická optimalizace procesu, ne, že si nakreslíš, co jako v té firmě děláš a pak zjistíš, že některý z těch věcí už jako dělat přesně nemusíš. Tak, zkoušeli jsme prostě hodně věcí, pálili jsme prostě všude možná všechny strany, něco se chytlo, něco ne, takže jsme prostě osekávali spíš jako funkčně, že prostě některé věci dělat nebudeme. Ten poslední RIF, nebo ten druhej, asi před 3 měsícema, před 2, tak to bylo něco jiného. Tam opravdu jsme neosekali v podstatě vůbec nic a naopak jsme si dali za cíl zrychlit to, co děláme. A musím říct, že se nám to zatím docela daří. A ono to samozřejmě zní neintuitivně, méně lidí, jak může udělat víc práce. Ono pokud se jde na nějakou jednu jasnou stranu, všichni prostě vědějí a táhnou za ten jeden provaz a je to dobře manažovaný, tak opravdu méně lidí toho dokáže udělat víc, zejména s tím toolingem, který prostě AI nabízí. Jo. A
umožnit nebo učinit to, aby ty lidi tahali za jeden provaz, tak je mnohem jednodušší s menším týmem. Jo, takže Ono se to pak prostě i líp řídí, ne? jo, přesně tak, ono to neškáluje firma a produktivita lineárně, jo, prostě je to křivka, která se začíná prostě od nějakého počtu zaoblovat a my jsme prostě nějakým závěrem došli k tomu, že 400 bude pro nás optimální headcount pro to, co chceme dělat a zatím se potvrzuje po 2 měsících, můžu říct, že už to jako s nějakou jistotou potvrzuje, že to tak opravdu funguje, no. Můžu se ještě k tomu doptat. Ty jsi totiž říkal, já zapojím trochu svůj matematický mozek, jo. Ty jsi říkal, že jste šli z 1300 lidí na 400, ale zároveň u té zákaznické podpory jste šli z 1500 na 110. A tam předpokládám, že to je teda nějaká třetí strana, ne přímo lidi, kteří máte na výplatních páskách, takže vy jste to vlastně zredukovali celý ještě víc. Jo, takže když si to jako sečtu, tak jsme z 3000 nebo z 2900 lidí na 510 včetně zákaznické podpory, je to tak nějak jako... Těch 110 to jsou klíčoví zaměstnanci, takže to... Ty samé překryv nějaký? Takže máme 400 jako lidí na payrollu a budou jako nějaký nízký stovky, teď neřeknu přesně, ještě jako outsourcovaný customer support v Manile a v Indii. Nicméně drtivá většina tohohle customer supportu už není front office, to znamená, to nejsou lidi, kteří mluví se zákazníkama, ale jsou to lidi, kteří dělají manuální procesy, třeba změny letů ve chvíli, když je opravdu potřeba ty aerolinice zavolat, nebo prostě něco takového. Ty věci, kde to AI ještě není úplně dokonalý. Nicméně tady s posledníma releasema, posledních pár týdnů, jako, to je jako otázka času, no. Ono to zní jako zlověsně, ale já si myslím, že je dobře, že lidi nebudou dělat věci, které zvládne jako jednoduše stroj. Myslím si, že to bude jako mnohem lepší alokace lidského kapitálu, když ty lidi budou dělat něco kreativnějšího. A když se bavíme o těch škrtech lidské síly, nabrali jste vlastně za tu dobu někoho vůbec? Nebo prostě máte stop stav, protože někdo by si třeba řekl, já bych chtěl hrozně pracovat v Kiwi, tam asi jako už se nechytám, protože AI, nebo jste nabrali jako jiný druhy lidí, nebo jak to máte? Nějaký lidi jsme nabrali, jo, to jako stop stav není role, které potřebujeme, jo, ale jsou to zejména seniornější a zejména kreativní role. Já možná ještě jako jednu věc, když se bavíme o tom týmu, tak v podstatě my jsme úplně zrušili čistě manažerský role. U nás není jediný člověk, který by jenom manažoval lidi. Ano, někteří lidi mají svoje podřízený, samozřejmě, který jim reportujou, ale i ti manažeři zároveň kontribuují, přímo se prostě podílí buď na tvorbě produktů, nebo na designech, nebo na finanční analýze, prostě whatever dělají. Nemáme jedinýho čistého manažera už. Včetně tebe. Já nejsem rozhodně manažer, já už si to dělám už dlouho. Dobře, to by mě zajímalo ještě víc, protože každá firma má dneska manažery. Proč jste k tomuhle kroku došli? Protože to není potřeba. Jednak jako je to čistě nějaká naše mantra, kdy si myslíme, že dobrý manažer musí té práci fakt jako rozumět end to end a to je jediný způsob, jak v dnešní strašně rychle se měnící době prostě to dělat, no. Tak to je jako ta filozofická část a ta druhá opravdu není to potřeba, protože ten přístup k informacím a ke kontextu pro každého zaměstnance je naprosto jednoduchý. Jo? Prostě my máme agenta Adu, který prostě, když se ho na Slacku zeptáte cokoliv, tak prostě on vám odpoví. Když mu řeknete, že je potřeba fixnout tady ten problém, tak on prostě udělá merge request, prostě napíše kód a to, jo. Takže to, kde to dřív muselo probublávat prostě přes několik kaskád, kde se prostě lidi museli alignovat jako nějakých meetingách, prostě committees a tak dneska ten kontext buď dá přímo Ada, anebo prostě ta Ada ukáže, kde se ten kontext dá najít a jako odpadne strašně moc času té vnitřní koordinace a proto ten management samotný není potřeba. A jak dlouho už to takhle máte? Tohleto to bylo v tím posledním layoffem, takže někdy koncem ledna před dvěma měsíci, tak tam jsme udělali jako major shift. Už jsme tam jako konvergovali dlouho a jako ten směr tam byl a vlastně v tom lednu jsme to dokopli. No. Mě zajímají i ty komunikační toky v těch firmách. Jo. Jak třeba to, že Kiwi je firma bez manažerů,
Ano, opakuji, bez manažerů. Bez čistých manažerů. Bez čistých Máme manažerů. manažery, ale ty manažeři taky pracují. Takže něco jako team leadery prostě spíš takhle. Tak, ano. No, tak jasně. A teďka jako, ježišmarja, tak to tam je těch 10 lidí, kteří měli toho šéfa, nebo 20, měli toho svého šéfika, a teď tam jako není, tak nehádají se třeba mezi sebou, víš, mě zajímá ta komunikace. Jako máme strukturu, samozřejmě mnohem víc flat, jak se řekne česky? Sploštěnou, pardon. Máme jako mnohem víc sploštěnou strukturu, máme tam nějaký, nechci říct, 4 vrstvy si myslím, jo, z nějakých 7 nebo 8, co jsme měli předtím, takže jako nějaká hierarchie tam je, ale jak říkám, je to jako, my jsme řízení strašně meritokraticky, každý prostě může přijít s nápadem a každý ten nápad může zrealizovat. Teď už na to není potřeba jako nějaká technická znalost nebo i znalost těch systémů, protože prostě je to všecko popsané, máme nějakou ontologii toho, jak ta celá firma funguje, a do tohohle kontextu mají přístup jak agenti, tak zaměstnanci, aby prostě mohli dělat edukovaný rozhodnutí a nemuseli se prostě tolik doptávat. Možná jenom tady z technicko-matematického pohledu, co to je ta ontologie? To je v podstatě popis celé naší firmy, jak funguje, jak z hlediska produktového, tak z hlediska služeb, které nabízíme, tak z hlediska procesů a v podstatě jak je to napojený i na naší vnitřní hierarchii. Je to v podstatě takový mapování toho všeho, co děláme, normálně popsaný v angličtině, plus jako nějaký diagramy. A ještě jednou je to prostě jako nějaká... Jsou entity a vztahy, že jo? Přesně tak, entity a vztahy, a na základě těch entit a vztahů každý prostě jak agent, tak člověk prostě dokáže získat na jednoduchý dotaz jakýkoliv kontext potřebuje. Jak dlouho jste tohle vytvářeli? A dělali jste to ručně, nebo jste na to taky pustili nějaký agenty a pak jste to třeba jenom kontrolovali a připomínkovali? Obojí. Je to kombinace agentů a ručního mapování. Vytváření toho asi se dá těžko říct přesně, kdy to začalo, protože vlastně ty dokumenty, ze kterých je to nakonec kompilovaný, tak ty vznikaly průběžně, prostě ty vznikají pořád, že? Ale když jsme to jako mohli opravdu prohlásit za nějaký za nějakou ucelenou knowledge base, ze který můžeme čerpat, tak to asi můžeme říct někdy ten rok, no. A když jste takhle OpenAI, bych řekl, jako firma, jo? Open-minded AI firma, jak třeba ty lidi mají prostor se v té AI vzdělávat a posouvat, protože to je každý týden něco nového. Máte to spíš tak, že prostě se to mají jako doučit doma o víkendu, ať si kódějí prostě něco, nebo máte na to třeba volný AI pátky jako vzdělávací, nebo na každém nějakém statusu dáváte půl hodinu AIčku, nebo jaký je tenhle ten přístup? Já si myslím, že už jako všichni chápou, jaký typ tasků a akcí se dá prostě AIkem zoptimalizovat nebo zautomatizovat. Samozřejmě ne všichni vědí, jaký je na co nejlepší model nebo nejlepší tool, takže máme určitě máme jako go-to lidi, který se jako neustále v tomhle vzdělávají, ale ty lidi chodí za těmahle, řekněme, AI ambasadorem, a to je blbý slovo. Jo, šampioni, prostě inspirátoři. Expertama prostě chodí sami od sebe. Není to tak, že bychom měli nějaký páteční odpoledne prostě věnovaný AI. Ty lidi musí sami vědět, na co to potřebujou, a potom samozřejmě třeba JK, můj spoluzakladatel, ten je jeden z těch expertů, tak jdou za JKem a hele, já mám tenhle ten problém, jaký model by se na to nejvíc hodil, jaký tool prostě a jakou uděláme architekturu, a on to jako navrhne a pomůže s tím, ale ty lidi chodí sami. Mhm. Pojďme k tomu cestování, do závěru. Jak se za posledních 13 let změnilo nákup letenek, cestování, dlouhý lítání, krátký lítání, zimní, letní? Tak dlouhý teď moc není, no. Bohužel, nově, kvůli samozřejmě tomu, co se děje v Middle East. Obecně, co vnímám já, aspoň jako ve své bublině, je, že jestli tam ještě jako okolo toho lítání byla jako nějaká magická aura, tak si myslím, že se to tak jako strašně zkomoditizovalo.
Jo, dřív, když někdo letěl na dovču, tak to ještě jako bylo takový halo, dneska je to prostě autobus, jo, a myslím si, že hlavně low costy jako Ryanair, jako Wizz Air, jako EasyJet tomu napomohli a já myslím, že to je dobře, že prostě je to něco úplně normálního, součást našich životů, jo, tak když stojí prostě letenka 1200 nebo 1500 korun, tak prostě člověk jako si řekne, hele, co budu dělat o víkendu, no, tak si zaletím do Milána, jo, proč ne, a je to úplně normální a myslím si, že to je super, je to mám z toho strašnou radost, sám takhle jako dělám rád takovýhle hurá akce a je super, že čím dál víc lidí má tu příležitost. Nějaký praktický rady pro následující trendy nákupů letenek, jo? Třeba slyšel jsem, Adam říká, že to je jako městská legenda, takovou věc, že když si prostě objednáš letenku, takže si máš co nejdřív začekovat, aby si potom neměl přeložený ten let, protože údajně by mohly aerolinky nějak přeprodávat víc míst, než mají v letadlech, a pak ty lidi, kteří jako se později odčekujou, tak už ty aerolinky mají nárok jim napsat, hele, vy jste se čekli, jako vlastně nečekli, nebo pozdě, nevím, prostě tě přesouvám, za půl roku letíš, jo. Třeba to je úplná kravina, ale jsem rád, že tě tady máme, Olivere, a že nám to trošku osvětlíš. Overbooking se děje, že ta aerolinka opravdu prodá víc sedaček, než v tom letadle má, a je to proto, že prostě statisticky se vždycky jako pár lidí na ten let neukáže a je to prostě jako nějaký revenue management. Je to hrozný, ale je to legální, jo, a funguje to, ale nejsem si vědom toho, že by ten check-in nějakým způsobem pomohl. Jako většinou se o tom overbookingu právě dozví ty lidi až na letišti, protože ta aerolinka čeká do poslední chvíle, kolik lidí vlastně přijde, a pokud je jich víc než je sedaček v letadle, tak prostě měli by teda nabídnout nějakou kompenzaci, aby se našel dobrovolník, který to udělá. V praxi se to ne vždy vstává, jo. Už jsem viděl, že prostě ty lidi prostě normálně vyhoděj. I našim zákazníkům se to stává, samozřejmě my to pak řešíme s tou aerolinkou a snažíme se tu kompenzaci vymoci, když nevymůžeme, tak ji dáme sami, ale o tom check-inu to slyším poprvé a ani to logicky nedává smysl, protože ještě jednou čeká se do poslední chvíle, kolik lidí přijde. Děje se to na všech letech, ten overbooking, nebo jenom na některých? Ne, takhle, já třeba lítám fakt jako hodně. Mně se to totiž nikdy nestalo. Mně se to právě taky nikdy nestalo, takže jako čistě subjektivně jako ke mně se vyeskalujou jako jednotky caseů za rok třeba jako našich zákazníků, takže jako neřeknu přesně číslo, ale myslím si, že se to děje málo, anebo spíš jako to mají dobře spočítaný, že většinou, byť ten overbooking je, tak většinou to vyjde, no, že to lidi fakt nepřijdou. A myslíš, jakoby vyeskaluje k tobě nebo k tvýmu OpenClaw? Zatím ještě ke mně, ale už mám jako napojený OpenClaw na Slack a už jako tiše čte, co se na Slacku děje, aby si z toho dělalo svoje závěry a učilo se. Takže další krok bude jako destilace těch informací, těch důležitých, co na tom Slacku je, oddělení prostě noise od signal. Zrna od plev. No, takže se na to těším, no. Hustý. A co nás čeká v letecké přepravě teďka do budoucna, třeba i v souvislosti s AI, já nevím, může být to, že se budou zlevňovat letenky, takže se třeba bude lítat na stojáka, nebo co tohle? Jako to pan O'Leary tvrdí jako hodně, už jsem viděl i ty sedačky, jak vypadají na nějakém veletrhu, stojačky, ano. Stojany. Na lyže. Jako je to možný, no, tak jako na hodinu a půl let, když ta letenka díky tomu bude o 50% levnější, jako myslím si, že si to svýho zákazníka najde. A proč ne, ale jako se AI to asi nemá úplně moc společného. To letectví je jako extrémně přeregulovaný obor, jo, takže byť ta technologie, a to ani nemusí být AI, jo, technologie na to, aby letadlo vzlítlo, letělo a přistálo prostě úplně autonomně, je tady 20, možná 30 let, jo, ale je to spíš otázka nějaký responsibility, kdo prostě je zodpovědný za potenciální průšvihy a za to, aby to letadlo fakt doletělo, a to zatím prostě nějaký konsenzus lidské společnosti je, že by to měl být člověk. A popravdě zatím jsem docela rád. No, ono možná jakoby na stojáka pro lidi s tak dlouhýma nohama, jako má Dave, anebo třeba já, by občas bylo pohodlnější, než sedět namačkaný jak sardinky a kopat do té protější sedačky. Jo. Já bych si tam kolikrát hrozně rád stoupnul v tom letadle. Na hodinu a půl dlouhý let, jako úplně v klidu to radši budu stát, než sedět. Souhlas. Co se týká ještě budoucnosti,
tak AI samozřejmě to je velmi otevřená budoucnost a někdo říká, hele za 2 roky ten svět vůbec nepoznáte, prostě nejbohatší budou instalatéři a tahle ty story. Myslíš si, že nás čeká nějaký prostě přechod, že nepoznáme ani vlastní dopravu, nebo leteckou dopravu, pardon. Jo, že to bude fakt jako change, že bude se lítat třeba zadarmo, jo? Nebo něco takového. Jako stát se to, spíš se to stane, ano. Myslím si, že hodně služeb, většina služeb bude v podstatě zadarmo, ať to bude lítání, ať to budou potraviny, ať to bude cokoliv jiného, protože to AI vytvoří OK, teď to jako začíná automatizovat ty white collar jobs, jo. Bílý límečky. Kdokoliv Kdo pracuje hlavou. za počítačem, Jo. hlavou a tak tam to začíná hodně automatizovat a vytvářet hodně hodnoty. Co zatím chybí, je nějaký interface mezi tím LLM mozkem, řekněme, mezi tím modelem a reálným světem. Jo? A to jsou humanoidní boti. Jo? Ten svět, který jsme si vytvořili, tak jsme samozřejmě vytvořili pro lidi a tak, abychom mohli efektivně ten svět automatizovat, tak potřebujeme něco, co vypadá a hlavně má schopnosti fyzické a vlastnosti jako člověk. Takže je pravda, že je tam nějaké zpoždění od toho white collar k tomu blue collar, protože prostě ty humanoidní boty ještě nejsou, ale když se vidím na tu trajektorii toho vývoje, jak prostě Optimus akceleruje, jak Unitree akceleruje, jak Figure akceleruje, prostě, tak byl bych jako skeptický k tvrzení, že instalatéři budou elita prostě budoucnosti. Možná to k ním dojde později, ale dojde to k ním a ten gap jako nebude jako dekády, bude to možná roky. Takže tvoje představa budoucnosti, a já jsem si teď zkoušel sformulovat v hlavě, jo, je, že můj automatický vysavač, protože já jsem chtěl říct člověk, ale on to nebude člověk, můj automatický vysavač odreportuje na nějaký APIčko to, že mám ucpaný záchod, tam nějaká umělá inteligence pošle humanoida, který to jako přijede opravit a ta největší překážka, tam není ani integrace, ani rychlost internetu, ale ve skutečnosti ty schody, protože my doma nemáme výtah, který můj robotický vysavač, který umí jezdit jenom po rovině a ještě jakoby u toho trochu jako drncá, vlastně nevyleze a bude to muset být nějaký humanoidní robot, který prostě umí vlízt po schodech do 3. patra. Já si myslím, že robotický vysavač je slepá vývojová větev. Tomu neříkej, on bude smutnej. Tak on předpokládám, že ještě jako takovýhle pocity nemá, že to bude jako nějaký starší model, ne? 3,5 GPT Max, ne? Ne, já tam umělou inteligenci v něm snad nemám. No, ne, ale vážně, já si myslím, že tyhle ty jednoúčelový roboti je slepá vývojová větev. Já si naopak myslím, že se vrátíme ke klasickému normálnímu prostě Dysonu, který ovšem bude používat ten humanoidní bot, který tak jako prostě každý má auto, tak každý bude mít prostě ve své domácnosti humanoidního bota, který bude kdykoliv tam ten člověk nebude, nebo bude spát nebo tak bude chodit po celém bytě nebo baráku, bude koukat, co tam nefunguje, bude uklízet, bude spravovat a prostě bude se starat o to, aby všechno fungovalo a bude u toho používat hloupej staromódní smeták nebo hloupej staromódní vysavač. To je zajímavý. Tak takhle jsem o tom ještě nepřemýšlel. Jo, protože to je jednoúčelová věc, která se rozbíjí, furt se do toho něco zasekává, prostě nemá to, není to prostě konstruovaný na komplexitu toho světa, který jsme si jako lidi okolo sebe vytvořili. Když to ten humanoidní bot, to je přesně, co to je, že jo. Super, ta budoucnost je otevřená. Co budeme dělat my lidi ještě v této tvojí budoucnosti? To je ta největší otázka. A já jako nechci se smířit s tím, že budeme odkázaný k doživotní zábavě a mrhání času prostě něčím neproduktivním. Ale na druhou stranu, kdykoliv se snažím představit nějakou profesi nebo job, který je jako AI proof, tak si to prostě zatím moc nedovedu představit, ale doufám a je velká šance, že se mýlím. Tak já bych to tady chtěl zakončit tím, že i Oliver Dlouhý nemá dostatek představivosti pro to, aby dokázal jakoby vymyslet tu práci, kterou budeme dělat za 30 let. Ale já věřím tomu, že tam pro nás nějaká bude, že to bude super práce. Tak snad jo. Olivere, moc děkujeme. Bylo to neskutečně zajímavé povídání. Takových věcí pozitivních o AI to jsme snad ještě neslyšeli. A že nás i mrazilo
po zádech, tak to jsme ještě v podcastu Uhlík versus Křemík neměli. Tak moc děkujeme za účast. Díky za pozvání. Díky moc. Děkuji. Vám všem děkujeme, že jste sledovali další epizodu Uhlíku versus Křemíku. My se s vámi pro tuto chvíli loučíme z konference Fenomén ve Zlíně a moc děkujeme našemu dnešnímu partnerovi marketingové společnosti Digital First Marketing Group za partnerství dnešní epizody. No a budeme se těšit na vás při té další. Poslední zhasne.